Zcela nepřekvapivě nám na speciál k červnovému úplňku ve Střelci vyšla kartička Měsíc ze sady Chrystaly z tarotu. A tak si ji necháme tak hezky ve středu, možná při pohledu na ní vás něco napadne. A obecně, když se na ní podíváme, tak nás zve k plavbě do našeho podvědomí. Na obrázku objímá ten malý ostrov před sebou, stejně jako matka objímá vystrašené dítě. To se píše v příručce, takže stojí za to zamyslet se nad tím, jestli nepřichází v tuhle chvíli něco, co nám dává možnost sami sebe obejmout, nebo jestli nám ten úplněk nepřináší nějaké řešení, takové kulaté, objímající, láskyplné. Karta také vyzývá k tvořivé reflexi. Záhady měsíce budou odhaleny, až přijde pravý čas. Tehdy, až to budete nejméně čekat, říká se na kartě. Měsíc je o radostné touze oslavit úspěch, takže jestli se cítíte zamrzlý na místě, tak v sobě vydolujte pozitivní myšlenky, vize a pomazlete se s nimi. Máte také naslouchat své vizi, intuici, snům, vnitřnímu vedení, které je v tuhle chvíli velmi silné. A s tím, když tak trochu násilím přece jen ty škarohlícké myšlenky a nejistoty a strachy přemůžeme, tak se k těm pozitivním vizím a vidině budoucnosti dostaneme logicky snadněji. Tím víc, že úplněk máme ve Střelci, který umí mířit přesně a používá rozum a nadhled. Ostatně, když podlehneme vlivu odlesků měsíce a strachu a různým iluzím, tak nám budoucnost pak naservíruje právě ty strachy a iluze. Tak se pojďme na to všechno podívat v našem speciálu. Co jednotlivým znamením dává tu sílu? Co sobě probudit? Čím obejmout ten ostrov? Berani. Eso zrcadel. Neutuchající proud tvořivé energie. Takže u vás lze říci, že objímejte svoje nejistoty, své strachy, láskyplně, romanticky a s chutí najít štěstí. Býci. Umělkyně. Objímejte svoje strachy múzou, tedy svojí tvořivostí, tím, k čemu jste nyní až magicky, umělecky přitahování. Vy tušíte budoucnost, jakou by takový přístup nesl. A tak je tu rada, otevřete se tomuto proudu své vlastní múzy. Blíženci, šestka zrcadel. Vzpomínky, jemné vrstvy vašeho života se probouzí a možná brzy přinesou výsledky. Obejměte své strachy vědomím, že brzy sklidíte, co jste tvořením rovnováhy v životě v poslední době zasely. A možná se malinko podívejte do vzpomínek. Raci. Vy máte dvojku spirál. Je čas nechat to rozhodování ještě na později. Obejměte své strachy vědomím, že nyní se o nich nemusíte rozhodovat, že jsou zveličené. Ještě je čas, který tomu všemu prospěje, a vyřeší to potom možná i za vás. V tuhle chvíli se věnujte nabírání sil. Lvi, desítka kamenů. Majetnická karta značící úspěch, nový životní cyklus, pokud ten starý máte uzavřený. Něco tu sklízíte. A tak se dá říct, že obejměte své případné pochybnosti vědomím, že něco končí. A něco mnohem lepšího vám začíná. Važte si toho, co máte, co jste dokončili, ale s o to větším nadšením se vrhněte do toho nového. Pany, čtyřka kamenů. Vše je v pořádku, vše je v rovnováze.
Možná vaše strachy pramení z neukojené duše, možná máte jít a chvíli se věnovat uspokojení duchovních a duševních potřeb, odpočinout si od něčeho těžkého, fyzického. Zdá se, že ta těžká práce na vašem životě je vykonána. A tak se nebojte si jednoduše odpočinout. Váhy, eso kamenů, východ slunce. Obejměte své strachy vědomím, že jen kousíček od vás jsou zcela nové záležitosti, které vnesou do vašeho života rovnováhu a kus štěstí. Je to tam, ačkoliv to zatím ještě nemusí být vidět. Jste rozechvělí, ale nikoliv strachem, ale napjatým očekáváním budoucího a takovou zdravou nejistotou. Štíři, karta léčitelka. Můza, která vám pomáhá nebo ponouká k tomu, abyste vy sami byli někomu léčivým balzámem. Hojte své rány vědomím, že máte moc vše napravit, že někdo vás potřebuje, že si věci dávají samovolně do pořádku. A nebo si sami v tu chvíli přiviňte k něčemu, co je pro vás samotné, léčivé a hojivé. Střelci. Váš vlastní úplněk nese kartu jasnovidce, který ví, že protichůdná věc se časem napraví sama. Jen je tady potřeba čas, intuice. Pochybnosti tohoto úplňku vezměte na vědomí a nechte je být, obrňte se trpělivostí a vězte, že ten osud to všechno srovná sám, že se všechny ty věci hýbají vyjasňujícím směrem. Kozorozy. Pozorovatelka. Laskavá žena, která je stělesněním moudrosti. Vězte, že své případné pochyby můžete v tuto chvíli rozřešit sami. Máte tu doslova vlnu moudrosti, pochopení. A stačí, když jenom budete pozorovat ten čas a dění kolem. Řekněme, osud vám nyní ukazuje přesně to, co potřebujete vidět. Vodnáři, čtyřka kamenů, s tou si oddechněte, zaplašte případné zbytečné strachy. Máte jasno, před vašimi dveřmi je výsledek, dočkali jste se. Tak, jak to je v tuhle chvíli, to je finále. A zároveň je to odrazový můstek k nové cestě. Ryby, mát, bohyně spravedlnosti. Varuje před unáhleností, zbrklostí a špatnými rozhodnutími. A tak se v tuhle chvíli zastavte a nejednejte z pozice utlačeného, ustrašeného. Rovnováha zvítězí, ty věci se tady budou hodně dít sami. Řešení můžete tušit, nejspíš je logické a smysluplné, pocházející z nadhledu a nikoli z útlaku a strachu. Tak si dejte pozor na tu rovnováhu ve svém vidění a vězte, že všechno se tady znovu děje samo. No a já vám všem přeju skvělý a báječný úplněk ve Střelci, ať se vyjasní to, co má, a ať se můžeme odrazit do toho letního období co nejlépe.